Bomba. Check it out, Mr. Baldi.
Kolik máš operatelů? Kolik? Co? Operatelů. Ježiši, nějak hodně, ale já se to nepamatuju. Kolem stovky to bude. Přes stovku. Já taky. Byl Breakdance Summer Night 60 korun. Já zůstávám. Tak zůstávej. To je to bylo Checker Miss pro YouTube 2012. Jo. 30. Jo. 30.